Takže ahoj lidi, já vás vítám u informačky, že nebudu už zase takový videa, jako byly předtím, nebudu každý den ani tak, protože chci, abyste se stihli kouknout na to video, protože tam má vždycky málo shlédnutí, vždycky 6, 3, možná 20 nebo 30, ale největší video, nejlepší, byl tutoriál, jak si stáhnout černý Minecraft od Gamera Amenta. Bylo tam asi 453 shlédnutí, nevím. A ještě Shakes and Fidget, tam bylo taky docela hodně. Ale řekl jsem si, že budu natáčet i ten Shakes and Fidget, protože jsem ho natočil jenom jednou. A chtěl jsem vám ještě říct, že mám nový mikrofon. A bude to mě slyšet líp než předtím a... Doufám, že se vám tohle video líbilo, tak a like, comment a odběr, teda a odběr a čus.